Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Total War Warhammer 2, že jo, jsem tady samozřejmě a Lukas a máme tady druhý díl na neděli, myslím si, že na neděli. No a dneska samozřejmě, tak už jsme ráno, nebo respektive ráno, v jednu hodinu, tak už jsme tady zničili samozřejmě nějaké další tady chaosy. A teďka se chystáme zničit tady tento, tady ten Festus a snažíme se zničit tady toho Srhoreála, věčného pozorovatele. Budeme mu říkat věčný pozorovatel, protože to jméno je úplně na hovna, jo. Takže tak. No a Markus se samozřejmě blíží ze severských hranic, severozápadních hranic tady našich provincií. A blíží se, aby ukončil tady ten chaos, jo. Takže jestliže císař a Markus půjdou prostě po jednom cíli, myslím si, že ten cíl nemá šanci moc dlouho přežít. Každopádně tak, no. Jinak našemu spojenci Loternu, tak jsme tady dali, ať útočí na Sklarvenbright, což jsou vlastně myšáci Stuarty Littlové, akorát takový trošičku deep verze. A jakože taková škaredá verze. No a oni tady mají samozřejmě tady to hlavní město, kde mají 12 tady těch slotů, že jo, je to fakt jako nejvíc hnusné, všechno prostě hnusné. Z druhé strany samozřejmě tady, jakmile doplníme Baltazara, tak Baltazar půjde vlastně útočit na Migraliano, aby jsme zničili vlastně tady toto. Luciny, to jsme si tady minule obsadili, nebo oni nám to zničili, my to teďka budeme znova obsazovat. A tak, takže dobrý, to jsem tak nějak zhrnul, jinak tady samozřejmě na Neštovičné slatině se nám usídlil Hrabě Noctilus, nebo ještě neusídlil, myslím si, že se tady usídlí. Protože je to nejblíž k jeho provincii, tady tomu hřbitovu Galeon, takže tak. No a my tady samozřejmě jdeme mu naproti Conroy Solander, nebo tak nějak Solander. Tak tady jdeme s tou armádou mu naproti, to jako, na to vemte jet, takže parádička. Dobrý, co jsem ještě tak nějak neřekl, asi nic, to bude asi všechno. Dobrý, pojďme na další tah, že jo, protože my jsme už ze vším potáhli. A ono, ty tahy teďka už trvají fakt jako dlouho, já se na to omlouvám, ale nechci to přeskakovat. Takže pojďme na další, jdem na to. Tak jo, sídlo je obléháno, Krugenheim. Tady samozřejmě armáda chaosu se zase doplnila, jo, protože tady ten Archaon navždy vyvolený. Nevím, proč se tady zase ukázal, jo, ale prostě je tady. Tak jde útočit na Krugenheim. A my asi nevím, jestli Krugenheim opustíme, protože oni tady mají fakt toho docela hodně. A nebo se mu potom postavíme. Co my tady máme dál za město? Wurdbad. To bychom mohli tady se mu postavit, že? Tady to město je tady hned vedle toho mostu. Tady ta řeka, to by neměl překročit. A tady už vidím, že tady zbrojí a jupíři proti ním. Jo, takže uvidíme, jestli Kamaon se vydá, no. Tady můžeme dát úkladnou vraždu, tady toto sráče, tady prostě toho nechceme. A můžeme si dát nesmrtelnost na našem agentovi, to je úplně perfektní, tak paráda, super. Dobrý, tak, tady dáváme jednoho magiče sem. Tak, super. Super. Samozřejmě prvně posuneme Markusem, protože prostě chceme. Tak, pojďme přes vodičku pěkně. Tak je dobře, tato armáda je ta nejslabší, ale to vůbec neva. Tak, ještě a s agentama pohneme. Šup. Paráda. Mimochodem, jo, to jsem vám neříkal, tady samozřejmě, jak jsem si myslel, že ty dvě armády nebudou stačit na ten Sklarvenbright, tak oni to zničili, jo. Což je teda hodně velká síla, to jsem nečekal. Tak, když budeme na nepřátelském území, to mě zajímá, jestli můžeme dát tady táborové postavení a budou se nám doplňovat jednotky. Budou, paráda, takže příští tak útočíme na Migraliano. To je super. Paráda, co my máme tady? My tady máme toho, takže akce, paráda, akce a reakce. Dobře, tady jsme mu dali už nesmrtelnost, takže tady mu můžeme dát krvavou čepel. Tady už se spoda máme úplně všechno. To je super. Tak, hoši, s váma jsem se chtěl podívat tady dál na ten sever. Tady ta pekelná jáma, tak tady všude jsou samozřejmě ti. Tady jsou všude myšáci, jo. To jako. No a oni vylízají tady za tou Pragou, jo, tady toto město Praha, jo, tady nejvíc chaos jak svíňa. takže tak.
No a já zvažuju, že samozřejmě tady dáme duo zlatý na max, jo, to jako, v tom žádná. No, my s císařem. Tady jsou tyto, tady v Gizlevu nebudou. Gizlev bychom si mohli zabrat, no. Gizlev bychom si mohli zabrat, protože v Gizlevu budou myši. Tam nesvítí ten kroužek, takže si myslím, že tam nikdo nebude. Tak uvidíme. Tak, paráda. Já se úplně těším, jak se ten Markus ty vole vypořádá tady s těma úplně největšíma sračkama. Já se na to tak těším, tady s tímto, jak prostě to všechno odstřílí. To bude taková paráda. Tak, co ale udělat s tímto týpkem? Tady máme toho Sergova. Možná bychom ho mohli připojit k některé z armád tady. Asi možná tady do té poslední. Tady potom dáme nějaké lukostřelce a něco dalšího. Tak, tady si to dáme, tu celou síť, ať vidíme. Tady vždycky, když vidíte tady tyhle ty značky, tak to znamená, že tam jsou myši, že jo. Tam, kde není tady ten kroužek, tak tam by neměly být myši, jo. Nebo respektive, no neměly by tam být. Tady v té pekelné jámě to můžeme jít klidně prozkoumat. Tak tam by měly být 100% myši. To je zase ta ještě jedna frakce, co tam je. Tak, tady síň Ježiba by nás to pořád říká, že to tady můžeme vylepšit, ale to mě nějak je jako jedno. Já spíš co chci, tak chci přesunout tuhle tu armádu normálním postavením někde na hranice. Směrem sem, asi bych to viděl. Paráda, a ještě tady doverbujeme samozřejmě nějaké jednotky, že jo. Jo, on si to obsadil, to se dalo čekat. My tady máme ty demigryfy, máme tady docela dobré střelectvo. A jo, ono tady vlastně ještě jeden tak stavíme to, takže si tady nenaverbujeme nic. Nevadí, dobrý. Parádička, síně živa by nechci vylepšit, já bych spíš něco chtěl vylepšit tady na těchto krajích, tam kde teďka budeme tak nějak fungovat, no. Třeba tady v té mosazné pevnosti něco, vylepšit to město. Tady v té mosazné pevnosti můžeme nějakou speciální budovu, že je takhle tak zakrytá, barvíře můžeme. Dobrý, tak toho tam rozhodně postavíme, ten se bude určitě hodit. Tak, a tady jsem se chtěl podívat, jo, tady je klan Mouldr. Myši tady jsou, ty vado, dívej se. Myši tady jsou a tady je nějaký pokrevní linie krvavých draků, hustý, pekelný os. A ten tady jako má docela pěknou armádu, no to jako o tom žádná. Ale jakmile my si tady zabereme ten Gizlev, tak to bude v pohodě. To bude v pohodičce, tak jo. Dobrý, tady asi nic, když si naverbujeme hlavní postavu tady v tom Middenheimu. Ne, tak nic, to nefunguje, to funguje jenom na ty postavy, na ty agenty. Dobrý, a zkusil jsem to, víš jak. Musí to být tak, tady by to chtělo hradby, nemáme ale peníze. Něco tady u vás, nějaké věcičky. Kemry. Tak jo, na koho vy můžete tady zaútočit, co? Ty jsou poslední ochránci, kámo, ještě. To si pamatuju za minulou kampaň, jak jsme je páčili úplně ze všadyma. To bylo velice pěkné. Tak, okej. Nic, trpaslíci. Trpaslíci, vy kluci ušatí, malí. Tak vy byste tady mohli zaútočit na jejich hlavní provincii sem, no ale já je ještě nemám odhalenou. To bych chtělo naverbovat nějakého agenta a přejít s ním někde sem. Tady totiž oni mají poslední město, že jo? Takže tak. Dobrý, nic. My tady asi dáme povel Loternu. Loterne, jo? Já ti tady dám válečnou koordinaci. Ty budeš útočit na tu Norsku, jo. Zaútočíš jim tady na jejich hlavní město, což je tady. A to přesně budeš dělat. Paráda. Dobrý. Tady máme něco. Tady máme poslední obránce, že? Ty bychom taky chtěli zrušit. Ty tady nemají co dělat. Protože já nemám rád tady ty hoveda. Tak, paráda. A tady dáme útočit trpaslíky sem. Všichni půjdou prostě na ten sever, já je tam potřebu. Tak, hřeben sotekových trpaslíků, ti jsou kámo tam úplně uzavření, tam nic nedělají, tak vy můžete jít zaútočit sem. Paráda, já jsem tady zapomněl samozřejmě ještě na tohoto týpka, s ním posunout. A já jsem říkal, že my tady půjdeme na ten palác Kázy, že jo. Takže na něho pojďme. Pojďme na něho co nejrychlejc, tak. Dáme ještě triple time. Super, palác Kázy, ten příští tak teda padne. Oni nám teda tady umírají docela dost jednotky kvůli tomu mrazu. Ale to se stává. Za jeden tak tady máme zásobovací vozy. Což
což je taky úplně ultimátní. No a co mi hlavně zamyslím vůbec? Zelená válka. Jasné, vstup do vztahu, vole, válečnického s frakcí těch orků, tož to určitě ne, vole. Jsem se musel zbláznit, ne? Tady tyto jsem ještě nepohnul, jo, s nima. Strudelbaker. Strudelbaker, kámo. To je on. Tak, paráda. To jsme asi teda, to teda asi máme tak nějak pošéfené tady. Tady se to všude vylepšuje, to je pohoda. No a my asi půjdeme na další tak, že jo? Protože tady nám zaberou Krugenheim příští tak, to je nevyhnutelné. Oni tady mají ještě tohoto týpka, toho jsme chtěli zabít. Nevím, proč se tady znovu zobrazil, nevím, jestli jsme ho nezabili, asi se nám to nepovedlo. A potom zkusíme je teda zabít, no. Ještě, jo jasně, já jsem ještě zapomněl tady s agentem pohnout. Dobře, toho dáme sem, tady tohoto magiče, protože jeden healer už u Markuse, u tady tohoto císaře je, takže cajk, dobrý, ty se stihneš přesunout dogy zlevu, jo, to mi ani neříkej. Ok, pojďme na další tak, jdem na to. Aha, dobrý, tak tady na nás, na ostrov přízraků, tady na nás zaútočil Bjorkil Finn King, nebo něco takového. No a máme to tady s nimi asi vybojovat, máme tady maloděrské šampiony, máme tady nějaké střelce, pojďme to asi zkusit vybojovat, ale ono to, nevím jestli to dáme, kolikátka to je pětka, to bychom mohli dát, ale on má koně, uvidíme, pojďme to zkusit vybojovat, jdem na to. Tak jo, máme to tak nějak rozmístěné, každopádně dal jsem to do strategické pozice, kdy oni půjdou přes vodu, takže to zpomaluje ty jednotky. A no jako uvidíme no. 80% snížení útoku, to ani nevím kámo, mělké vody, oni možná přesto nepůjdou, že? Ale zkusíme je dát tady, takhle. A tady no, oni tam mají jednoho drakovlka. Nebo tak něco tam bylo napsaného. Jeden drakovlk tam byl a maloděrští šampioni no. Tady ten drakovlk, ten je jako hrozně silný. A mu se dokonce doplňují životy, když se tak na to dívám. Tak, 80% útoku dolů, jo. To mohlo fungovat. My kdybychom ty jednotky dali tady. Tak oni budou mít bonus, nebo respektive bonus, debuff dolů na těch věcech. To by mohlo fungovat. Listen up, Rifle Squad. Tak jo, útož na toho drakovlka. Pěkně, drakovlk je skoro dole. Tak je dobře, super, střelci úplně úžasně zaútočili na něho. Tak, tady, vy teďka střílejte po té jeho hlavní postavě a vy tady pomocte tady těm maloděrským, nebo proti těm maloděrským šampionům běžte. Tak je dole, výborná práce. To bylo docela rychlý, to jsem nečekal. Oni asi po něm střílejí ti střelci a jako s koněm proti halabardníkům taky nic moc moudré. Pěkně zatláčíme, on jim tady dal ještě nějaký boost, vůbec nevím co to je, ukaž to. Zuřivost, vedení plus 8, pěkně, ale jo, už se vzdávají a samozřejmě tady se střelím a samozřejmě super no, dobrý, ozvu se vám, jakmile to dokončíme, myslel jsem si, že to nedám. OK, těsné vítězstvíčko, všechny jsme mu je pozabíjeli, což je teda super, popravíme je, no a jdeme dál. Ježišmarja, tady tento dement, co tady máš kámo, noskárské obry, mamuty a jedny psy. No, bude to zajímavý souboj tady, Dieter Aglim proti tady Throgovi mamutům, 5 mamutů kámo a 5 obrů, no to bude velice zajímavý souboj, pojďme si to uložit a pojďme na to, vybojovat, jdem na to. Tak jo, dámy a pánové, máme tak nějak rozmístěno, pojďme se podívat na tu hrůzu, co nás čeká, jo. Oni třeba tady ti mamuti tak nemají vůbec jako zbroje, jo, takže my čistě teoreticky ani ti noskárští obři, jo. Kámo, fuj ty vole, ty jsou hrůzny. Ke červené oči, ty kráso, tak to je husté. No, ale oči stahujte se, protože ti mamuti to není jako vůbec nic moc, že? Tak, na těchto máme vypnutou tu věc, to je super.
Tak, tady ti demigryfnajti asi půjdou tady z tohoto směru. My musíme využívat jezdectvo, musíme využívat střelectvo, musíme využívat všechno. Tak, tady máme lovce. Kámo, proč se tady zastavujete? Víte, na ty debílky, oni prostě se vzdali. To nepobral. Tak, a tady je ten... Tady ten týpek jejich hlavní, no. Ten vypadá taky hodně dobře, já jsem za něho kdysi hrál. Ale je to super, jo, porazíte fakt 1v1 skoro všechny. Ale... nevím, no, nepřišlo mi to. Nepřišlo mi to úplně jako nejlepší, to co by jsem si představoval. Tak jo, tady ma se blíží ti mamuti. Tak, tady můžeme zabít tady toho jednoho noskárského obra. No a jo, zpomalíme si to. Určitě se zpomalíme. Tak, vy se taky nevzdávejte, tak je dobře. My jsme odlákali dva obry, jo. To by to nejlíp bylo, kdyby jsme odlákali jednoho, všechny vypnuli. Vypnuli jsme jak kdyby toho jednoho. Tak, tady můžete střílet do mamutíka. My si tady dáme odolnost vůči zranění asi. Kovovou modlitbu. A pojďme do nich, tak jo. Jdeme na to. Tak, ty taky střílej. Tak je dobře, tak pojďme tady do toho noskárského obra. Proč už neujíždíte, ty vole, vy jste jak retardi. No nic, pustíme to. Aha, tak dobrý, tak tady ten týpek už jde pryč. To se teda moc nepovedlo. Tak jo, střílejte do dalších, šup. Tady do pusy. Ty kráso. To jako není nic moc, že? Tady. Tak pojď kámo s tím tankem, ty vole, něco tady s tím udělal. Pojď. Okej. Okay. Máme pořád tady hlavní postavu, která něco tady může zmoct. Ale oni to taky tady mají. Tady tento týpek, jak se tady postaví, tak to je totálně náš šiškebab. Tak tady střílejte. Tady už padl ten obr. Něco bychom tady měli udělat, se rozjet znova a narazit do nich, protože to je super skvělý útok. Tak jo. Dobrý, tady pojďme proti tomuto týpkovi. Mamutíčku uhni. Tak jo, sekni ho, nebo dělej něco. Teďka jsme odobrat ty krávo a mamut, ty vole. What the hell? Bylo velice pěkné. Tak, tento obr je dole. Můžeme jít sem. Tady střílet po tomto mamutovi. Bacha na psy. Bacha na psy, tady se rozjeďte a zabijte. Tak, střílej, kámo. Střílej. No, tady tohle to asi nevím, jestli dáme, jo. Jako, my tady máme ještě pořád, tady máme jízdu slušnou. Ale nevím, no. Tady líbí, jak my tady máme ty drzé střelce, jo, prostě oni vystřelí a stáhnou se, já to úplně žeru tady, tu schopnost. Tak, kde máme ty pejsky? Jo, tady ujíždíte, teďka nám zabijou tady Aglima, výborná práce. No, výborná práce, ale ne moc jako moje. Tak, tady budeme zabít hlavní postavu, tady toto je v pohodě, jo, tady pořád máme hodně jízdy, jo, vůbec bych se toho nebal. No, ale... Teďka jde o to, že má 18 životů, kámo, pojďte, sekněte ho někdo, šup. Sekněte ho někdo, pojďme. Tak jo, paráda, pojďme se rozjet znova tady. Pořád tady máme dost jízdy. Oni mají teda dva mamuty jednoho obra. I na této jízdě už to taky došlo.
To je tyve nahovenec. To je tyve totálně nahovenec. No. Tak, chce to pozabíjet jednoho po druhém tady, když se povede. Vylákat to vždycky nějak a potom to mě zničit. To mohlo fungovat, ale oni chodí a spolu, no. Oni chodí a spolu, to je na prd. Tak jo, uděláme jednu takovou věc. Znova je rozdělíme. Jedna jízda půjde sem, druhá jízda půjde sem. Jak se tady, kámo, jak jdou prostě po té silnější armádě, ty vado, tak to je ústy. No nic, my jdeme po tady tomhle s tom mamutovi, že jo, to dává logiku, opatrně tady. O, ty vole. Tak, běžte po tady tomto mamutovi, tak. Tady bychom ho měli instantně zabít, tak je dobře. Pojď, dělej, jeď, bacha na to, obra, dělej. Jeď, šup. Pojďme, to vyhrajem. Tak, tady kůšeme nějak do toho mamuta, nějaký damage. Kálo, tak to je mazec. Jak nám tady úplně totálně nás tady zničí, ty vado, mamuti. A jako, nečekal jsem to, no. Tak, mamuté, kámo, ty umři už. 4 životy, jo. Tak to je pěkné. No, tak ho zabijte už ho někdo, kámo, ten finish. Finish him. No, výborná práce. Paráda. Tak, ten mamut tady vyčkává na toho jednoho. Myslím si, že to nedáme, jo, ale pojďme to zkusit. Tady přece jenom tady máme demigryfy. A nevím, po kom mít prvně. Tady z tohoto zbuzuje hrůzu. No, tady tento je asi jednodušší, tady ten mamut. Je dobře, sundejte ho. Tak pojďme. Zabijte ho. Zabijte toho mamuta. Výborná práce. Tak co, jeden obrst. Jako ubývá mu to úplně maximálně, co to jde, ale on jednou tady něco udělá a nám se to zbouří, to je na prd. Dělej, šup, 900 životů. Držte se, kluci, máte na to, dělejte. Už bliká, no. Paráda, máme to. Pyrrhovo vítězství, kámo, no, tak to je. Nic, pojďme zpátky. No, pěkné. Tak, zemřel nám Aglim, vojenský generál. Tank máme dole, válečný vůz, jednu říšskou gardu a střelce z pušek. No, to jako, to bylo pěkný. A mu jsme zabili všechno krom jednoho mamuta plus noskárské válečné psy. No nic, no, tady dáme asi popravit a budeme tam muset naverbovat nějakého jinačího generála. Myslím si, že Aglim ještě neměl nesmrtelnost. A uvidíme, pojďme na další tak, nebo pojďme pokračovat. Tak. Archon navždy vyvolený, no tak to asi nemá cenu ani bojovat. Pojďme 21, tak jsme mu zabili. No a běž teďka na upíry, debílku. Tak jo, paráda. Koho my tam, vememe tam Rudyho. Rudy, kámo, ten snad nesklame. No, zemřel nám týpek. A tak, stává se. Osudový příliv, co to znamená? Ježišmarja, horda chaosu vyrazila kupředu. Smetla vše, co jí stálo v cestě. I ti nejdivočejší. Nebo respektive toto, jo, starý svět přežil první nápor, ale proklatých pustin chaosů se valí další vlna. Pouze pokud zničíme všechny hordy a porazíme jejich zdroj, Archaona, jen tak můžeme tu smrtonostnou bouři zastavit jednou provždy. Jo, vole, tožto jsem úplně nadšený, starý z té jeho, ježišmarja, no. Kde je ten Aglim, no, mrtvý, nevadí. Tak, my se jdeme podívat tady přes ty upírské hordy. Co je toto? Zrcadlová stráž, válečníci chaosu. What the hell?
Kámo. Yes. Jako... Tak, toto je mazec. Moving off. No jako my tady v tom Wurtbadu, tak se mu můžeme postavit, jo, tady máme něco. Máme tady městskou posádku. Myslím si, že na plné město takhle tak, jak máme, tak prostě nemá šanci. Dračí ogři? Co to je, vole? Co to je? Jsou něco akcenty goři, akorát prostě nějaký vylepšení, ne? Kámo. No, hrad von Rauken tady asi zničí teďka, takže nemá cenu ho vylepšovat. Tady máme ty myši. On tady má teda jenom klanové krysy. Nic, my jdeme na ten Gizlev, no. Pojďme si ho zabrat. Měli by tam být myši. Jasně, že tam jsou. A mají docela výhodu. Mají docela hodně velkou výhodu. Tak nic, dáme si to tady takhle. Máme tady tentokrát už nefritového čaroděje, jo. Což znamená pro nás... Jakože docela dobrou věc, no. Že budeme moci healovat... našeho týpka pořád skoro. Tak, tady jdeme se podívat na ty hordy chaosu, mít to tak nějak merku, co se nám tady spavnulo a nespavnulo. Tady jsem chtěl prohledat trosky. Nám to ty peníze neubere, jenom prostě zjistíme, že tam jsou ty myši. Tam je hádanka, jo? Kámo, takže počkej, oni to jako nemají? No, vůbec nevím, jako co to má znamenat. Máme 9 nějakých těch a nevím vůbec, co jako s tím. Okej, okay, no. Vyberu si raz, dva, tři, teď, třeba to poslední. Dobrý, tak nic. Takže pekelné já mě taky nikdo není, jo. Zvláštní, takže chaos asi zaútočil aj na ty myši. To je hustý. Tak jo. Markusy, klučino můj. Tak. Tady na tobě uděláme co? Tady začneme asi dávat zvýšení těch příjmů. A říkáš, ujedeš do toho, ujedeš úplně v pohodě. Tak jo, pojďme přesunout armádu Markuse sem a pojďme si to tady, pojďme tady zničit tady tohoto debílka. Tady dáme zase blokovat tu armádu, co tady nepotuluje. Úžasné. Paráda, co mi dáme teda tobě? Tobě dáme tady asi odolnost vůči magii. A tady můžeme už udělat ty hradby, ať to tady za něco stojí. Pohoda. Tak, tato armáda je totálně zrušená, já teda udělám tu věc, že tady dáme do ničitelova výběžku tu armádu. Protože ta je hodně zraněná a myslím si, že by nepřežila další útok tady od chaosu. Tak, tady je Ulf, toto. Balderika Brauma přesuneme, tebe taky přesuneme. No, super. Super. Tak a tebe dáme potom tady do té armády, tady toho Rudyho. Protože Rudy, kámo, ten je prostě nejlepší. Stejně tak tady toho mága na ty životy. Takže tak. Dobrý. Tak, tady v Talabheimu můžeme vylepšit hradby, protože já se bojím, že... by na nás mohli tady zaatakovat velký špatný, třeba tady ten Archaon. Směle se rekámu, jak on se může znova zrodit. My musíme zabít všechny hordy, což znamená tuto. Musíme zničit tady tuto hordu. Tady ty dvě hordy musíme zničit, potom se přestanou spavnovat ti týpci, no, tak uvidíme. A my jak si to začneme tady obsazovat, že jo, dál, jak tady přijde Markus, tak už to bude, jako myslím si, že v pohodě. Toto jsme nechtěli vylepšovat, tak já jsem si chtěl podívat tady. Jo, tady s tou armádou jdeme do otrokářovy pozice. A tady by se to mělo tím pádem nějak vylepšit. A ty máš navíc level, jo, Ferdo? Zostaj ten čaroděj. Ten tady jede. Co to je? To jsem nechtěl. Tak, dáme ti tady magické rezervy, ať máš. Super. Tak a tady je to teďka plus 4. Paráda. Tak, Karondkar vylepšíme. Tady uděláme hradby. A cajk. Dobrý. Palác kázy. Zaútočit a srovnat se zemí. Super, nepřátelství narůstá, to se stává, aspoň se budeme moct bojovat někde. Kde se vyděláme nějaké peňažky. Tak, a co mi tady dal? To je ten magič, my jsme tady naposledy dali zvýšit příjmy a můžeme dát výzvědy, ať máme nějaké předměty speciální. Tak, super.
Dobrý, dál se můžeme ještě přesunout tady. Kde pak to bylo? Jo, tady. Jsme chtěli útočit na to Migraliano. Pojďme na to. Myslím si, že by tam měly být myši, jo. To je můj názor, myslím si, že... Jasně, že tam jsou. A ne, my nemáme beranidlo, takže... Takže... Musíme počkat jeden tak. To se nedá nic dělat, pohodička. Když nám to neubírá, tak je to v pohodě. Tak, tady máme teda vyřešeno. Jo, a tady, tady ta armáda jde kam jako? Tady jde do Tlákanského chrámu. My si asi teda zabereme neštovičnou slatinu. Zpátky. Tady ti týpci, tady v Tlákanském chrámu postavíme nějakou armádu, co by na to? Huntsman General. Tak. Tak, šíp Akashi, zničení, rychlost střelby, tak. A za jak dlouho ty tam dojedeš? Dobrý, za dva tahy, takže tady ještě můžeme v globálním verbování. My nemáme ale peníze, počkat. Tady musíme něco zrušit, nějaké budovy, co jsme tady na severu dávali stavět. Třeba toto, tady tu putiku a toto. No a teďka vám ukážu globální verbování, jo. Huntsman General! Což teda znamená, že verbneme toto, takhle. Kámo, 8 to nemůžu, to je... Ale jo, dám to tam, proč ne? Ono to stojí daleko víc, jo, jenom aby bylo jasno, že to není úplně zadarmo. Tak, tady máme 300, můžeme to zabít, tady. Můžeme, tady snifa můžeme zabít, pojď. Sundej ho. Kritický úspěch, paráda. Jsme teda zvládli. Tak, a tady si vylepšíme co? Hladnou vraždu, samozřejmě. Paráda. Dobrý, tak, teďka se přesuneme sem do toho Gizlevu. A tady bych to viděl, že to půjdeme... S naším šéfy sem tady zničit, jo. Co oni tady mají? Mají tady nějaké něco, co já bych nemohl vyloženě porazit. Jako tady ten čaroděj, tak ten bude silnej. Tento čaroděj, ten bude taky silnej. Doufám, že je dají na hradby, no. Že dají na hradby, aby se mi mohl tady s naším císařem sundat. To by bylo úplně super. A oni tady nemají moc stříleců. Oni tady mají 4 jednotky střelců, 5, 6, 7. A jinak zbytek prostě nestřílí, no. OK, pojďme na to asi zaatakovat, co jako? Ať máme nějakou bitvičku dneska pořádnou, jdem na to. Tak jo, pojďme to tak nějak tady zničit, že jo, samozřejmě. Oni tady mají hodně těch myší, ono se to může zdát, že prostě... My jsme to pravděpodobně neměli dát, jo, ale ono tady možná ani není moc vidět. Tady je to hrozně takové ponuré, všechno úplně totálně tragédie, ale my to jako vždycky zvládneme. Tak, posuneme střelce na úroveň, kde oni můžou střílet, tak jak jsme to dělali skoro teda po každé. Tak, koníky dáme z tohoto směru, ať na ně nemůže turetka. No, možná bychom je měli dát takhle, že? Dobrý, tak. Markusy. Teda Markusy, ty císaři jeden, tak pojď tady na hradbu, ten je nezaatakovat, tebe přesuneme tady doleva u té turety, tak je dobře. Tak nám tady samozřejmě střílí ty naše hinské luminárky, což je úplně běs proti hradbám. Tak super. Tak, tady zatím nebudeme dávat healovačku, ale můžeme si dát arkání vedeníčko, že jo, ať to jede. Noční běžci, my tady můžeme pěkně tady rušit jejich řady, jo. Dívejte se, jeden útok, kámo, a prostě byl druhý útok. Tak, tady hradba pevnosti je poškozená. A oni tady, jasně, oni tady dali myši. Pohoda, tak jo, tady dáme s magičem kouzelnictvo. Super. Oni jsou úplně v kaši, úplně v prdeli jsou. Tak, tady ta věž už padla skoro. Tak, ale střelce pořád nemají dost cel. Střelci pořád nemají dost cel, takže jim ho určitě uděláme. Tak, styčte žebříky, kluci. Tak, je super. Ono je dobré, že ty myši nemají moc zbroje, jo, takže ono fakt takovéto souboje proti těm myším jsou jednoduché, jak si měl, protože oni se hordujou tady hrozně moc jednotek, ale nemají v podstatě vůbec nic, jo. Což
mě velice těší. Klanové krysy tu tak nějak jako tady projíždí. Tak, bombaštické. Tak, turety už jejich skoro nestřílí, krom tady těchto dvou jednotek. Nejsou pokryté. Tak, paráda. Tak, tento šplhá, takže nemůže používat kouzla. Dobrý. Vidíte, jich je jenom prostě moc. No. Tak, tady dneska někdo dává nějaký spelíček. Opatrně, Markus má málo. Už pořád říkám Markus, kámoš, je to císař, ty vole. Tak, úplně tady živůtky. Tady dáme teďka pěknou. Tak, super. Tak, jdeme máme tu jejich hlavní postavu, která tady kástí ty spelíky. Která tady kástí ty spelíčky, tak. Velké meče. Tak je dobře. Jo, tady to trošičku seřadíme, ať to nemáme takový bordel. Vidíte někdo tu hlavní postavu? Já ji totiž nevidím, kámo. Jo, tady něco vidím. Ne, kecám. Tady je černokněžný inženýr, takže pojďme na něho. Pojď, císaři. Ještě ti naposledy doplníme tady životy, nebo naposledy, jakože než odletíš. Tak a pojďme proti tomu černokněžnému inženýrovi, protože já ho tady prostě nechci. On tady kástí slušné spely, které nás můžou hodně, hodně dobře sundat. Kámo, dějte se, kolik je tady těch zvyšší. To je dobrý randál tady. Branka už je skoro rozbitá, kámo, my tady střílíme z těch luminárků a tady z těchto věcí, to je husté. Tak, 16 sekund, než se to dobije. Tak pojď, sejmi ho. Kámo, jak přistál, tyhle. Tady ten demigryf, ten se prostě steká jak svině, to je úplně hustý. To je prostě hustý. Tak jo, pojď tady proti tomu hlavnímu jejich. Se líbí, že prostě oni tady mají střelectvo, letectvo, všechny tady ty různé věci, ale jako... Tady toto prostě mě nezastaví. Tak, paráda. Jo, arkání vedeníčko si znova dáme, protože sakra proč ne. Tak, koně tady můžou zničit tu branku, ať už jako prorazíme dovnitř. Tak, tady pojďte z této strany. Jak si na tom tady, co, šéfe? No, okej. Okay. Oh, ty tady dostáváš, jo? Tak, super. Na jednu ránu takové ty vešlehy tady. Ještě pořád máme náš léčivý lektvar, takže úplně v klidu. Tak pojď, smrtí drápe, on se akorát zvedná, my ho ještě zahodíme, ne? Paráda, je dole, dobrý. Tak, dobré, ty tady má zmiz, dej si healovací lektvar. Jak jsme tady na tom. Tady to taky docela jde. Branka je skoro dole. Tak, kulometa čírového větru, to je super. Tak, za naše střelce už máme všechno vystřílené, bohužel. To se jako nedá nic dělat, že? Kámo, jak to tam proletělo. Dobrý, ale ty si kámo zvedni, císaři. Jo, pojď. Neber se tady s těma obrama, nebo co to tady je. Já je tady nechci. Pojď, proleť to, tady má to proleť. Kámo, co to je? Co to je? Leď, dělej, zvedni to. Dělej, šup, nahoru, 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 nahoru. Ne, oni vás zabijou. Dělej. Proč tak trvá? Vzleď. Vzleď, šup. Jo, dobrý, máme to, pohoda. Dobrý, ty krávo, no tak tohle to bylo mazec. Tohle to bylo mazec. Tak. Ok, myšičky tady jako pěkně ty vado nám tady dávají na knír. Tak, co ta branka? Ta už za chvíli bude taky proražená, to je super. Kámo, tak tento to skoro nedal, kámo, to nebylo nic moc. Dobrý, dáme ho úplně tady do rohu.
Císaře nebudeme používat, protože oni vždycky, když mají tady ten bar, tak tady má jedno, nebo respektive body života, které si může dohýlovat, jo, a tady už teďka to prostě nejde, takže. Takže tak, tady dáme. Prostě. Naši oblíbenou kouzlíčku. Tak, to si tady vyhýlujeme. A pojďme proti myšička. Myšičko myš, pojď ke mně blíž, máme prodaženou branku a je to naše, dámy a pánové, já se vrátím zpátky, pojďme na to. Tak jo, máme tady 300 vojáků proti 1180 a vyhráli jsme to úplně na plné čáře, takže pojďme si hrdě zabrat Gizlev a pojďme dohýlovat teďka. O, nepřátelské vojsko bude zobrazeno a máme elitní posily. Co my si tady teda dáme? My si tady možná bychom si měli dát tady tyto týpky, rytířské řády. Protože, jak jsme zjistili, tak proti velkým týpkům, tak je ta jízda úplně úžasná. Tak, super. Dobrý, takže tobě tady teďka rozdělíme level. Nesmíte zapomínat, že já jsem tu postavu vůbec neměl od začátku, jo. Já kdyby jsem tu měl od začátku, tak tady vůbec nejdu tady tu koňskou rychlost. A takové tady ty věci, jo, to prostě je na hlavu, ale... Jo, my tady dáme určitě zizveného veterána, protože víc životu prostě lepší. No a jo, my dáme stříbrné, tak dobře. Gizlev, tady můžeme Boghův palác. Veřejný pořádek plus 10, to se tady určitě bude hodit. No ale aktuálně by to chtělo něco, čím tady zvýšíme růst, že? To je úplně základní, kámo, Gizlev. A předpokládám, že tady ty myši teďka na nás zaatakujou. Nezaatakujou, jo? Oni vlastně nemají čím. Toto můžeme zrušit, tady tu jednotku. Postavíme si tady velké meče, protože císař. Tak, super. Paráda. Toto jde, no jo. Už máte císaře. Ale málem, ty vole, nám ho zabili. To bylo jako... Já mu řeknu, kámo, odjeď tam do prdele. Jo, jasný, odjedu tam. Odjedu. Úroveň šlechtice při naverbování plus 3, to bychom si mohli dát, že jo, ať nemáme takové plebíky. Na kolik máme? 3000. Dáme tady koželužnou, pojď. Tak, teďka bys mohl jít tímto směrem na ten Niedling. Na to bys teďka mohl se tady rozsekat a já bych tě potom jenom dorazil. To by bylo úplně super. Tak, paráda, kde se to má zbouřit? Tady jo. My jsme vlastně chtěli ještě zaútočit na tady toto, co? Máme tady nějaké jednotky, které bychom si mohli vzít a přeletět ty hradby? Asi ne, že? Bychom mohli útočit na jeden tak, to jsem možná nedomyslel. Tady budeme muset útočit až příště, ale tady by to taky mělo být v pohodě, protože Baltazar a jeho družina, tak to tady v pohodě dá. Tak jo, pojďme na další tak asi no. Tady, myslím si, že už máme všechno pošéfené, jdem na to. No, hrabě Noctilus, co pak ty po mně chceš? Mírovou dohodu? Nechci, díky. No jasný, takže tady nám zaútočili na hrad von Rauken. Se dalo očekávat tady ty myši, ten Mordok. A to my si necháme klidně zabrat, to si klidně zaberte, Joši, to mě nezajímá. No. Každopádně, máme tady spouru v Klenutých horách, což je, kde? To je tady. Jo, to má být tady toto asi, že jo. No, to stejně nedobijou. Pohoda. Tak, útok na jednotky úspěch, což je vlastně tady. Tady se stáhnul zpátky hrabě Noctilus. My tady asi na sebe necháme zaútočit, tak. No a jo, tady můžeme dát asi další rytíře na Nemigryfe, že by. To jako kámo, to bude hodně. To bude hodně silná armádka tady toto. Tak, necháme je na sebe zaútočit, že jo. Oni by měli zaútočit. Tak, v příštím tahu se zobrazí vojsko a půjde na Chaku, jo. To jsem vůbec neviděl. No, každopádně jde o to, že se tady vylodili další armády chaosu, tak jak oni říkali, že prostě další vlna. Tak jedna je tady, tady. Jo, jako je to docela paráda. Prostě úplně super, super věc. No a my asi jsme v prdeli. Protože já jsem žádné armády, jenom tady tu jednu toho Udolfa Sutenbakera, tak jsem nechal tady zpátky. A jinak jsem tady nenechal nic. Na svém území, takže... Jsou kámo tady dvacítky, doufám, že jako Lotern. Loterne, jo. Mají za úkol zničit tady ty armády. Tak, tady Markus. Markus tady může zaútočit na tyto. Tady má speciální táborové postavení. Tak, tady už je 40, co my ti dáme, Franku? Krysa v koutě. Ne, to nic. Ti dáme teda úkladnou vraždu.
The nation calls. Tak, on tady má tři děla, to jediné se mi nelíbí, to jediné se mi prostě nelíbí, to je jakože na prd ty děla, no. Tak jo, tady jdeme s další tady tou armádou. S tou zůstaneme tady, tak. A s tebou jdeme sem, s tebou jdeme taktéž sem, tak. Super. Tak jo. Tak jo, tady se to dohýluje, to by mělo být v pohodě. Vrbneme tady nějakou armádu aspoň. Viděl bych to tady na globální verbování, vezmeme tady halapartníky. Tak, no a tady... Tady se rozjeli hordy, kámo, tady tohoto. Ty krása. Tady mají jakýsi vůz tažený Razogrogem, ty vole, co to je, kámo. Co to dohajzluje? Mhm. Jo, jasně, vole, však jasné. Kámo, to není možný. To není možný, jak tohle to mám dát, jako. Tak to jako jo, no. Dobře, no, tak co teďka? Co teďka? Co jsou priority? Co jsou priority? Priority jsou podívat se, kde je tady ten sráč. Kde se nachází. Dobrý, přebrodil se na jejich břeh. Paráda. Navždy vyvolený, kámo, co to je? Démonský potěr zatracení. Ty vole, co to je, kámo, to vidím úplně poprvý. No. Se můžeme jít podívat sem, takhle. S touto armádou, trvo, respektive s tímto agentem půjdeme sem. No, tady dáme blokovat armádu. Neúspěch tentokrát, jo. Oni tady mají hodně těch vyvolených, to jako, to bude docela dobrý peklo, ale my mu zabijeme tady tu hlavní postavu, tu mu zabijeme 100% hned, jo, ale problém bude tady ten zbytek, no, těch vyvolených, my tady totiž armádu tady máme, ale uvidíme, jako já mám strach na ně zaútočit, jo, aby jsme to vybojovali vůbec. Takže to je prostě tak, no. Tak, ještě můžeme potáhnout. Tady se můžeme podívat. Jo, nemůžeme dát blokovat, tam je tak malá šance, že to ani nemá cenu, prej. Tak, tady úkladná vražda. Tady tento týpek je úplně k hovnu. To jsme tak nějak zjistili, že jo. Nic, jdeme. Jdeme sem, prohledání trosek. Dvě stovky. Jo, co je tady? Třeba toto? Ne. Dobrý. Tak, tady ho teda vylepšíme. Co mi ti dáme? Očistit do nákazy, to můžeme. To tady trošičku spraví. Tak v tom Gizlevu by to chtělo jako co nejrychleji postavit hradby. My ho teda máme obsazený, ale jako to je tak všechno. Protože my než ho vylepšíme tady na max, tak to bude hrozně dlouho. Vzhledem k okolnostem, že my tady máme růst, všechno pomalé, totálně špatně. Za tři tahy teprve tady bude jednička, jo, takže budeme muset vylepšit Gizlev tady na toto. No, to je blbý. Myslím, že tady máme odrážet hordy, tak to bude mazec. OK, tady teda dám pochodové postavení sem do Karontkary, tady bychom něco mohli odrazit. Tady v obrokářové pozici, tam se nemůžu ani bránit, to je blbost. No a jako vidím, že Lotern to tady má pěkně pošéfené, no, z vrchu, ale já jsem si to tam nepošéfil. OK, no. Dobře, tak pojďme teda teďka ještě zabojovat si tady, kde pak to máme. Kde pak my to máme? Tady? Pojďme na to Migraliny, no. Pojďme to vybojovat tak nějak. On si tady teda přidal nějaké posádky. Pojďme to vybojovat, jdem na to. Tak jo, mám tak nějak rozmístěné, pojďme zahájit bitvu. Každopádně zrovna to tady začneme sázet na ty hradby. Já jsem to beranidlo samozřejmě opustil, protože ho tak nějak nechci. Tak, tady je dáme všichni vylézt navrch. Tak, na tomto týpkovi dáme samozřejmě tady instantně, kámo, pojď to tady, pojďte na to útočit. Tak, vás si dám zde, takhle, tady. A všechny střelce si dám někde do této úrovně. Tak, super. Paráda, tak, toto nemůžeme použít na hradbách, to se nedá nic dělat. Tak, tomuto inženýrovi zničíme tady tuto věc.
Pojďme proti němu. Vyšíme si samozřejmě rezervy, tady dáme nějaké další kouzlíčko. Tak, super kámo, půlka životu úplně nahned. To je hodně dobrý. Super. Super, super, super. Tak jo, pojďme vzlítneme pryč, protože tady to začíná to tady být velice hustý provoz. Vidíme, tak paráda, tady to sypeme úplně jako sypači sněhu, to je velká paráda. Tak, super. Super, za jednu sekundu můžeme znova to tady posypat. Opaštěcky, kámo, já tady tohoto... Tento mák, to je prostě mák, jo. Mák, jak má být. Tak, tady kástí na nás nějaký spelíček, to je velice pěkné. Tak, jsme ho zabili, 14 života moc bylo, jo. Dělej, šup, sejmi ho. Výborná práce. Výborná práce, tak jo, znovu to tady na kásti. A my zdrháme. Jo, jste to někde jinde. Tak, tebe tady snížíme. Snížíme ti damage o polovinu. A vedlanský meč to tady disponuje. Tak, paráda. Tady hodíme ještě kouzlíčko další. Tak, pojďme. Já snížíme ti. Snížíme ti armoříček. Já mu nemůžu dát zásah, to je nějaké divné. Nějaké velice divné, no nic. Pozor, tady u nás cílí katapulty. Jsou teda jednorázové, takže pohoda. Je můžeme dát takhle na nich šlehnout. A trefí se debílku. Ale já se trefím. Jo. Tak, paráda. Tak, pojďme tady s tebou tady. Tak, na hlavní postavu pojďme tady s těma dalšíma jednotkama. Tak je dobře. I'm Master of Shaman. To jsem přesně já. Tak, bombaštické. Tak jo, pojďme druhého směru obsadit branku. Protože branku chceme. Tak, paráda. Dobrý, to jsme to tady jako už zničili, jo. Dobře. No, tak to bylo velice rychlé vítězství. A je to naše, Migraliano je naše, pojďme zpátky. No paráda. Migraliano je naše. Což je teda super, my si ho obsadíme. No a zajímalo by mě... zničení. To jsem si chtěl teďka zeptat, jestli... Zajímalo by mě, jestli už jsou byli poslední tady ty myši, takže byli. Měli poslední městečko, což je teda super, paráda. Dobrý, takže tady by se teďka měla zrušit ta nákaza úplně kompletně, protože tady je jenom nákaza chaosu všude. No a my jako, já nevím, co budeme dělat, protože potřebujeme teďka se nějak dostat tady, určitě s Baltazarem se dostaneme na sever, to jako, to musí prostě být. Jo a jako hodně zvláštní je to. Hodně zvláštní je to, že prostě tady se spavnula další plná horda, jo. Já vůbec nevím, jak to budu odrážet. My bychom tady potřebovali tak Tyriona, ty vole, s jeho totálně dobrou posádkou, no. Ale jako nevím, no. To bude tady tohle, to ještě bude mazec. Každopádně Markus dorazil na to, to bychom ještě mohli. Tady zničit tady toho věčného pozorovatele, aby jsme si dali tak nějak hodinový dneska. Ještě jeden. Jo, já na něho zkusím zaútočit, uvidíme. Jak jsme na to? Je to 50 na 50 samozřejmě, že jo. Tak jo.
Dobrý, no, pojďme teda vybojovat asi nějak bitvu. Máme tady Markuse proti tady věčnému pozorovateli. On tady nemá žádné další kouzla, nemá tady ani nějak dobré věci. No, my asi za Markuse máme daleko lepší. Ale uvidíme, pojďme to vybojovat, jdem na to. Tak jo, dámy a pánové, máme tady bitvu Markus proti tady tomu pozorovateli. Můžete se podívat, vypadá fakt jako mega dobře. Tady takový sup to je, jo. Nevím, aspoň mi to tak připadá, má tady nějakou oktopusáckou hůlku, jo, tady se to tak jako mrská ty chapadla. No a on, když chodí po zemi, tak vyvolává za sebou nějaký, jako nevím, jestli je to mráz, nebo co to je, ale jdou tady nějaké chapadla ze spoda, jo, je to, úplně mi to nahání hrůzu. Každopádně má tady tři, tady ty pekelné kanóny, které my samozřejmě musíme co nejrychleji zničit, protože jinak oni zničí nás a... Tak no, takže pojďme zahájit bitvu a jdem na to. Zahájíme bitvu, zrovna Kalaře řeknem, ať jde útočit proti tady tomuto týpovi, protože ona má na 600 metrů tady ty magické střely. Tak, a tady se jdeme proletět tady s tímto magičem, že jo? Jdeme se s ním proletět a my chceme, co chceme dát, jsou tady ty obyvatelé hlubin. Jo, oni už tady po nás střílí slušně. Oni naštěstí tyto dvě děla nechali u sebe, což znamená, že já tady dám tady tuto schopnost. Potom tady dám obyvatelé hlubin. Tak, super. Parádička. Tak, a teďka tady dám obyvatelé hlubin. Ukážu vám to kouzlo, jak to vypadá. Jakmile se to nabije, tak se tady zobrazí taková chapadla a všechno to ničí, jo. Jako vypadá to hodně krutě. Otázka je, jestli to bude stejně... prakticky funkční, jak normální věci. Ale pořád to dělo je aktivní jedno. Nebo respektive dvě. Takže tady, přesně do tady této sekce, tak tady dáme toto. Ta Kalara mu nic moc neudělala. Mě docela mrzí. Tak jo, ještě tam máte pořád dva lidi, jo? Tak jo, dáme si arkánní vedení. Oni tady mají potom ještě jedno tady, že? No, ne, toto jsem nechtěl, kruci. Tak, já chci použít tohle kouzlo. Počkej, já jsem pozastavil hru, aha. Tak, tady toto kouzlo a chci to dát sem, takhle. Skvělé. Oni nám tady střílí po té přední straně armády, jo, proto jsem je tak rozepnul, aby se moc netrefovali. No, což jsem velice rád. Tak, dobrý, tady to dělo už by mělo dostřílet, protože... Nebo ne? Kámo, oni pořád prostě střílí, oni jsou blázni. Jo, třeba byste nestřílili, vy magoři. Tak co, už je tam... Ne, pořád nic, no nic, tak tady dáme znova tady tuhle věc, to je jedno. My musíme co nejrychleji prostě zničit, tak aby nemohli střílet, že jo, tady za Kalaru zase dáme tady ten kurnou šíp, nebo co to je. No a tady do toho prostředku dáme ty chapadla. Pěkný. Tak, máme jednu manu, což je úplně na hovno. Tak, tady máme na 250 metrů, 300 metrů a střílí tady jeden pekelný kanón, no. To máme na 200 metrů, musíme všechno využít střelectvo, tak aby jsme nedopustili, že prostě můžou oni střílet. Tak, oni nechávají vzadu ten pekelný kanón, což znamená, že můj magič určitě na to půjde zaútočit. Tak, 300 metrů, to už by mohlo být teď, že? Jdeme tady dopředu. Já už to skoro vyjde, super. Tak, paráda. Tak, Kalara, pojď. Další fireballu, pěkně do něho. Tak, úžasné. Zbytek si necháme na healy. Tak jo, Markusi, loaduj tam ten pekelný šíp za chvíli. Za chvíli ho tam nalouduj. Tak, tady máme velký boom, střela na 70 metrů, na trpajzlíkovi. Tak, teďka tady můžeme dát toto. Tak, super. Paráda.
Tak, oni opustili ten kanón, proti mě tady vyjeli jakýsi jezdci. Ty krásu, tak pojď ale, dělej. Šup, vzlítni, dělej. Nastartuj to, dobrý. Tak, už si ve vzduchu, paráda, stáhni se zpátky. Markusi, hlavní cíl, tady ten sráč, tady ten sup. Nabíj to a sestřel ho, prosím. Tak, tady dáme zapletení, to je na docela blízko, takže ho ještě nedáme. Tak, dobrý, tady můžeme dát toto. A jasný, tady to bráníme. Dáme trpajzlíka na blízko. Jsem se rozhodl. Tak, tady dáme arkání vedeníčko, tak je dobře. Tak co, Marko, si ubral z mu něco? Dobře, neubral, no. To není nic moc, že? Tak jo, co tady ty koně? Zastav je, prosím. Parádní práce. Tak, zapleteníčko, tak je paráda. Markus teda střílí, co mu jenom stačí, šípy. My dáme obvinění na tady tohoto týpka, to ale je na docela velkou blízku. Tak, dobrý, pojďme do souboje. Wow, pozor, oni mi tady kástí spelíčky, odolnost vůči zranění. Všechno vidím. Tak jo, šlehej to tam, Kalaro. Tak je dobře. Teďka tady můžeme dát na ně skamenění samozřejmě a dáme tady štít, tak je dobře. Tak, přesnost pro všechny střelecké jednotky, co tady máš v dosahu. To je úplně úžasné. Prosím tě, hinský luminarku, ty střílej proti tady tomu sasranému supovi. A Rodrigo, ty se taky do něho pust, jo? Dej si tady potion na zrychlení. Tak, super, střílíme do něho. Noši, to už nedáte. Nabíj ho, šup. Pěkně ho sejmul ten hýnský luminár, viděli jste to bylo velice kvalitní práce. Tak jo, pojďme. Vyněníčko. Tak, super. Tak, teďka ještě ten zbytek zajeba. Hero of Bretonia. Super. Velký boom, co to dělá? Kaš, hodí granát, jo. Jedna. Kde to máme ten granát, nevidím to. Má to udělat velký boom. Dobrý, už se vzdávají, je to naše. Už se vzdávají, ale bylo to jako docela mazec. Markusovi teda neudělali nic. Tak, tady ještě zastavíme, tyhle zastavíme. Tak, hoši, dejte si fireballu. A já to tady samozřejmě jdu doničit a potom se vám ozvu, že jo? Samozřejmě, to nesmí chybět, pohodička. Tak jo, věčného pozorovatele jsme porazili. Myslím si, že nám asi nic nechcíplo. Markus je úplně v pohodě, tady ty postavy, prostě to bylo úplně mega v klidu, akorát samozřejmě pěchota dostala na řízky, že jo, protože se stává. No, co my půjdeme dělat? My tady půjdeme doničit tady tu armádu, asi ne. Ať se tady nenaverbuje někdo další. To bychom asi měli jít udělat a ještě to jednou vybojujeme. Protože oni tady mají ty vyvolené, jo, mají tady nějakého obra a my nemáme pěchotu. Já nechci, aby nám tady toto poumíralo, takže pojďme to vybojovat na to. Tak jo, máme to tak nějak rozmístěné, pojďme zahájit bitvu. Každopádně já jsem část té armády dal sem, aby nám ju náhodou nezranili. Takže my samozřejmě tady půjdeme, že jo, a začneme to tady ničit. No, my máme moc many, že by to chtělo dát něco, nějak rozumně tady ty věci. Pojď. Paráda. Tak, tady můžeme vystřelit speciální, víš co, my vás zastavíme tady. My vás tady zastavíme.
Paladin of Bretonia. Tak pojďte, pojďte. Tak, super. My jsme zastavili teda. Finský luminár, kámo, se tady nabíjí, kámo, to tady dobře loaduje. Pěkně, Rodrik, ty vole, jak je sejmol úplně na sračku. Tak to bylo velice pěkné. Tak jo. Jantarový luk. To znamená tři šipky do tady tebe. Dokonce se netrefí do toho kameru aspoň. Dobré. Zvládl to. Tak, tady dáme obvinění temně. Paráda, je to naše. Je to naše, tady to. Chviličku to tady trvalo, ale dlouho. Tak, to tady ujeli, to je super. Já to tady jdu doničit, ať to tady prostě máme, že jo, a pohoda. No, hned mi to zlepšilo den, když jsem tady ty dementy vymazal. Paráda, popravíme. Tak, super, to mě udělalo velkou radost toto. Tak, tady bychom ještě mohli zničit tady tohoto sráče, ale teďka tady na to nemáme agenty. No, takže, my si možná můžeme zabrat znova Salzemund, to bychom mohli asi. Zrovna teďka ještě s Markusem, kolik máme peněz? 7000, jo? Tak, toto je nefritový čaroděj, tady jsme dávali ty výzvědy. To jede. Nic, zaberem si to, že jo. Paráda. A znovu vystavíme Salzemund, protože teďka už tady budou armády, které ho budou bránit dokonce. Tak. Paráda. Dobrý, takže tady to máme scoutnuté, tady to máme taky scoutnuté. Tady to máme extra scoutnuté. Čekají nás tady hodně těžké časy, co se týče další epizody. Tady mají tři cigory, kámo, ty vole. No, to bude mazec. Císaři, máš co dělat. Co to je tady tohle? Jo, to jsme vlastně obsadili Migraliano, takže co mi tady dáme? Asi růst, paráda. V Grondu můžeme taky něco tady udělat, asi tam dáme hradby, jako ono. Říkám, já teďka mám docela problém s tím, ne, nebudeme vlastně dávat v Grondu hradby, já jsem teďka chtěl, co já jsem to chtěl. Já jsem chtěl někde něco vylepšit, že? Tady v tom Salzemundu. Ne, já jsem chtěl něco udělat a nevím přesně co. Vy taky asi nevíte co. Jsem někde teďka říkal, že něco půjdu vylepšit, ale už jsem to zapomněl. No, tady v tom Gizlevu, ono by to chtělo víc těch provincií. Tady tu Jakovu pevnost. Ale jakmile já se tady přesunu z toho Gizlevu pryč, tak oni tady to zabere, ty myši. Jakova pevnost a Zavarstra. Okej. Dobře tedy. Tady Wolfbad, tak ten to udrží, jo. Ten udrží Archaona a všechny tady ty jemu podobných. To je v pohodě. Tady v tom Migraliánu, já nevím přesně, co jsem chtěl udělat. Já jsem něco chtěl udělat, ale už nevím co. Tady v Salzemundu dáme určitě růst, protože teďka to tady musí růst. To jako o tom žádná. Tady dole vlastně, tak nás čeká útok proti tady těm, proti tomu hrabě Noctilusovi. Jo, on tady má tři nekrofexské kolosy, což bude jaký velký mazec. A má tady tu terrorgeista jako tu smrti, takže to bude mazec. Dobrý dámy a pánové, já se s váma pro tuhle epizodu asi rozloučím, protože už máme zase hodinku 5 minut. Každopádně jo. Teďka, říkám, na tom severu tam to bude randál jak svině, jo. Vy jste mi někteří psali, jo, už to máš skoro dokončené, ale ono, tady ty vlny, které na vás teďka chodí, tady z vrchu, tak můžou úplně změnit tady tu hru, že jo. Nám tady, bez tak budeme mít ještě tady. Tady vlastně, jak je Chupajotl, tak tady se stejně spavne určitě ještě nějaká armáda, nebo víc armád. Stejně tak tady ti přisluhovači, tady je 6 armád, které mi teďka můžou totálně zrušit tady ten západ, jo. No a další vlna, která jde s tadyma, jo, já tady mám císaře, kámo, a císař jako, bude mít co dělat, aby zničil tady všechny tady tyhle sty. To bude velký mazec, takže tak, určitě se těšte do příštích epizod, no a já půjdu samozřejmě si už lehnout, nebo už tady toho mám dost. Mějte se, čau.